Včera točila ve sešen na spolna stavku. Jsem už duchnul. Ne, ale já jsem už duchnul a... Nešlo. Sešen už bude slabě a ještě večerem, ale už bude. Vůbec ne. Běž, kurva, no, a potlaž roka do cíle. To mám, kurva, co musím zvonit. Kluvně, říkali ho vraka. Jej. Myslím, že tam mají vyvěvu, jo? Zavřeme ven, ty jo! Nezdávejte to! Nemají ventily zavřené. Určitě. Já bych trošičku drobit ten hezký nezdár na stacím ventilí. Já jsem se díval. Nebože to k tomu taky patří. No, já jsem se díval na hadicu. Dám jak, no, jak než vyletěla voda. Vyletěla voda, tak to pěklo. To je to. Ale Minuta!